Ten Fričův Indián mi dal 100! Lidi, 100 zlatých! Cože? 100 zlatých! Moment, ukažte! Vypadni odsud! Moment! Ať se tady nevidí! Aspoň bych ho nemusel živit, činí mi to značné potíže. To vám věřím. Ten chlap nejí, ale žere. Všem potrhal a ušpinil uniformy, utrhal všechny knoflíky. Seberte si toho svého divocha a už ať jste pryč! Cvičená, cvičená! Opica! Jak rád bych tento den vygumoval z jeho paměti. Voda v řece zamrzne a my přes ní budeme chodit na druhý břeh. Božku ši a Alberto. Budou mu to všechno jeho krajani věřit? Čamakokové mají stejné slovo pro pravdu a pro krásu. Je tam továrna na knoflíky. Knoflíky! Jdeme balit! Jdeme balit! Ale teď, dámy a pánové, ten, na kterého všichni netrpělivě čekáte. Červují špíošát Mendoza! Tam byl majdán, držel bílek, a vojvodí.